postulat, kým to přísně? Někdo na jedničku! Řemejdi, jo, řemejdi! Okolo očí, pojď to pojď.
Oh,
Nažíš to tam, řekne víc. Čau, Martěl. Čau, čau, rozhodujte. Rozhodčí, nemůžeme, tak musíte počkat. Co? Se dívá, se podívá, jak hrajou. Tak, tak. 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 Tak, tak.
Thank you.
obol, jede to brej. Thank you.
Čau, čau. Jo, tamhle vidím čapat kolem hřiště. Ona se od vás oddělila. Jo. Aha, no tak to. Hele, kouk. Nevím, mám jí zatím na druhé straně hřiště, tak počkám, až doťape ke mně a když tak ti zavolám, když ještě půjde za tebou. No, já ji tam pak můžu vzít a tam půjdu. Honzi, já ji tam můžu vzít a tam půjdu. No jasně, jasně, to samozřejmě se neboj, dostane vyčiní no hnedka. OK. Dobrá. Čau zatím. No jasně. Jo, že si vzala bonbon, pak se otočila a odešla bez slova. No Emeta. A že teďka tamhle jde. A Blanka teďka počítá děti a zjistila, že jí Emeta chybí, že jo? Jí jedno chybí. Hlavně, že ví, kudy tam mají. Pálit nebudeme už dneska? Ne, zítra. Dobře! Tečuj! Tačo, jak to hitneš, musíš běžet. Zdenka jsme slyšeli řvát už několikrát. Se tě ozval pro jistotu. Míšo, nemáš tu merku. Kukine, najdi Emetu a pošli mi sem. Počkej, ona je tady. Pozvím opice. Komu si řekla, že jdeš tady? Nazar! Počkej, nerůž. Jo, to je zajímavý, že mě Blanka volala a říkala mi, že jsi ztratila bez jediného slova. Že jsi vzala bonbon a pak si odešla. A že to, a že tě potom hledali. Tak klikáš, že to, klikáš, že jsi šla sem. Že jsem tě viděl v době, kdy mě Blanka volala. Ale musíš to říct jako tak, aby tě vnímali, jo? Nejen tak jako do větru tam... Lej, to bylo tobě! Někomu nahlásit a já odcházím, jo? Musí na tebe ta Blanka koukat. Budeš tam chtít, až jít ještě za nima. Ne? Dobře, tak pak půjdeme domů spolu, jo? Ne! No poslouchej, hele, máma pak mi do hospody, jak musíme. Tak za hodinu půjdem dom. Jo? Jo. Nech se tam jít projuž. To bude. Vy tady na bejzbol. Na medíku. Kráso. Ještě odmetr. Přesnej. Hele, když to bude... Když to bude pálit jeden za druhým takhle, tak tyhle nepotřebujete hrát nic jiného jako za celou hru, to je. Jo, prostě singly, ty bude furt dokola. Jo, ty bude jeden za druhým, ty bude prostě bude přepalovat nad host, ty bude, víš co. Jo, fakt nepotřebuješ vůbec nic jiného. Tvůj? Jo, tady takhle. O, myslíš opozitní polofal bol poloout? To nebyl fal. No, možná, metr. Možná kdyby tě nechytili, takže by to bylo. Já jsem koukal tam z druhé strany, jo, takže jako víš co, to je na tu dálku toto. Ale jako,
Pěkně! On ty čas? 17:34. Tak jim musíš pískat tak, aby byly nasraný aspoň. To normálně je. No ne, tak jako jsem to pískal já vám, víš co, to je prostě přijde, hele, první ti písně strají, buď to do něj prostě nebo ne, ty ve, vyber si. Hlavně tam nesahy ho kino, ani na tu tyč, ne, protože ta kamera už před ním spadla. Jo. Jo, někdo tady drknul do té tyče a ta kamera spadla dolů. Naštěstí se nerozbila, jo, teď zůstala vyset na špagátu nebo na tom lanku, jo. Te. A říkám, nešahejte na to vůbec, kuci, jo, ať to nepadá. Ukresle. Nebudu se jim balonu. Aaaa, vypad! Ukresle. Víš, zakučkám, že to má lepší výhled. Přímo na domácí metru, tamhle na tý vlbě. Já nemůžu jo, to se do mě došlo, já jsem si to počítal, že tenhle víkend je jediný, který nikam jako ano, proto se taky bavíme jako úplně mimo bajbol. To se je pěkně. Začala by byla o 20 čísel vejš, to je. Už by na něj týpek nedostal. Vypadalo, že půjde dál, to je jakoby opticky. Olej, kosy! Vypadení! Dorávka, potom druhé! Dorávka, má pasu, máš pravdu, vejen! A hodně velkou. Ando, ale to vlastně šestka teď to vracela. Hází tyhle, jak já zved oči, ty, já už jsem to pálil, že jo? Tendo!
můj. Nešáhaj do toho. Dendo. Ne. Co? Nešahej tam vůbec. Fuj, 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 vápno je hrozně fuj. Zavři to a nešahej tam. Vinda, Matěj! Já vím, čáry to dělá, no jasně, ale to je na to vápno se vůbec nesahá. Hele, to budeš od toho radši dál. Už na to šáhnu. Hele, moc si někde ruce. A tě nemáš od toho vápna. Zem, Denda, já ti počím ubrousek. Denda, pojď sem to. Denda, ty to je, Denda, ha? Přijď se a pak to hoď do popelnice, jo? Opaku, ale tady to vápno, síla inovačce. Taky jsem to tak viděl. Já ty ne. Ty jsi to viděl jako aut? Já to viděl jako aut. Jo, mně přišlo, že se ti moc nechtělo roztáhnout ty ruce, víš? No dejď, jako. No, ale že ani po tom, co to Honza vyhlásil, jako. Že jsi nechtěla úplně. Honza, konzultace, pověš je. Po každém nadhozu. Dva auty. Máš tě dva dole. Dva dole jsou. Co poslední pálka zde? Co? Jo, pojď to máš ještě vzduchu. Všimla jsi se jedna z stupně mechte, jak pálila to. Já jsem se na to dostal, měla úplně zemi, dva kroky, ty to mě přišlo jak nějaký hod kladivem? Nebo jo, mi taky přijde vždycky. Že ona asi to jako byla kladivářka dřív? No, ale jako neskutečnej nášup, jo, na to, že si stoupne ty úplně dozadu, do toho boxu, to jo. A odpaluje vlastně a má tu přední nohu, ty už v podstatě ve hřišti, to jo. To nechápu, to jako, jak bocák, jo, no, to můžeš roztáhnout a ještě stihnout zaměřit, jako. No. Hraje se teď? Zase budu někomu dlužit peníze. Utíle, co do toho šaháš? Malej den do toho, co tě